Podnikatelská platforma Helas od roku 1997 podporuje, propojuje a oceňuje české podnikatele. Díky osobním rozhovorům a vnímáním různých situací, kterými firmy procházejí, přichází Helas s uceleným programem sdílení informací z biznisu, podnikání a rozvoje firm. Série vzdělávacích programů Akademie bod zlomu pro podnikatele podá pomocnou ruku při řešení nejpalčivějších problémů českých podnikatelů, majitelů a jejich top manažerů. Myšlenka na pozadí této akademie je, jak ve své nejlepší formě a kondici mohou řídit svoji firmu a život za 5 let od této chvíle. Jak posunout sebe a své týmy, firmy a její výsledky dopředu. Dozvíte se to a mnohem více. Tématům se budou věnovat mimořádné osobnosti a specialisté. Srdečně vítám Tamaru Šindelářovou, COO, Chief Operations Officer, partnera konzultační a vzdělávací společnosti Palatinum, členku expertního týmu Helas. Tamara nám připravila téma, jak zlepšit klíčové manažerské aktivity, jak řídit firmu kupředu. Tamaro, na co se můžeme těšit? Já jsem si pro vás připravila na slajdu cíle a obsah programu. Co je totiž velmi důležité v dnešní době? Děláme každý manažery poměrně dlouhou dobu, ale když se vlastně zeptáme, co jsou klíčové manažerské aktivity, které posouvají firmu kupředu a dokážeme ji díky tomu efektivně řídit, málo kdo dotáže na to odpovědi. Když se zeptám, co jsou klíčové aktivity obchodníka, každý řekne počet schůzek, no to je přece jasný. A když se zeptám takovouhle jednoduchou otázkou na manažery, většinou neznají. A přitom klíčové manažerské aktivity, jak věnujeme čas vašim a našim lidem, to je to klíčové pro úspěch a řízení firmy. 4 klíčové manažerské aktivity, které bychom měli mít vždycky ve svých diářích, jsou firmní porady, individuální rozhovory, roční hodnotící rozhovory a náslechy. To jsou 4 věci, které bychom měli v určité frekvenci, určitým obsahem a kvalitou dělat. Protože tohle je v praxi velmi podceňované. Přitom je to nádherné podhoubí, kde se můžeme věnovat svým lidem, těm úspěšným, poděkovat a dát jim svůj čas, ukazovat jim respekt a úctu, ty průměrné posouvat, a ty, kteří jsou na chvostu šťouchat výkonem, aktivitama a kompetencama mnohem víc. Ale co je důležité, ve stejné platformě, ve stejném podhoubí se věnujete podle stejných pravidel těm lidem stejně, ale každému s úplně jiným přístupem. A vlastně v tomhle kurzu se budeme bavit, jak efektivně tyhle aktivity dělat, aby nebyly formální, aby vás a váš tým dostali na vyšší úroveň, na vyšší level. Protože to jsou ty manažerské čudlíky, které můžete mačkat na to, aby vám ten tým vyskočil a dělal práci, jakou má být, má dělat. Ale když to chcete, tak vy manažersky musíte být na sebe přísní a důslední a mít tyhle 4 klíčové aktivity ve vašich diářích a umět je jednak rétoricky, jednak obsahově, ale taky je mít dobře nastavený ve správné frekvenci. A mít je mezi sebou propojení, protože to kouzlo toho je, že když neděláte všechny 4, tak střílíte slepejma nábojema. Až když děláte všechny 4, tak střílíte v dobrém smyslu slova ostrýma. A to je to, jak tu firmu a tým můžete řídit a posouvat kupředu. Takže tady na ty situace se budeme hodně o nich bavit a diskutovat. A vlastně výstupem je, že ten váš tým dlouhodobě pak bude samostatný, úspěšný a bude vědět, co má dělat. Podnikatelská platforma Helas Budujeme hrdé Česko konstantně a vytrvale přináší podněty, příležitosti a inspiraci. Zapojte se, nechte se ocenit, využijte ucelený program a navažte nové vztahy. Klikněte na naši webovou stránku hnec, tedy www.hnec.cz.